Pepinko, pokračuj. Ano, už jsi hledat. Koukej, hele. No. No, pupu, honem. No, pokračuj, hledem, čo? Já ti vedem. Aspoň jeden. Pak musím pustit toho. No ne, když se cekl můžete, pojď tam. Já tam nepomůže. No ne. No, no pokračuj. Ano, no šikovně, pokračuj.
Na kraji. Co se vydá do toho? No. No, ty sej.